Takže čau lidi, mé jméno je Rozer, no a dneska si zahraju Game of Scoot s mojím bráchou. A bude tak v minulém videu, každý si programoval 303 triky a já si můžem začít, no. Ani tři, dobré, tak začne, no, kamenůžky. Kamenůžky, papír, teď. Kamenůžky, papír, teď. Takže já vymýšlím první trik. Co tam dáme? Jo, tak dáme třeba, začneme zase zlehka v minulém videu. Tak, bunny hop. Dobré, dávej mi něco. Manuel, kolik to bylo sekund? 3? Ne, já zkusím. 1, 2. No, 2 sekundy. Takže já jdu na to. No. Tak hrajeme na Scoot. Ale to je moc dlouhé. Tak hrajeme na SCOT. Tak jo, bude. Mám S-ko. No a já ti dám, protože jsi mi teďka takhle odrazil, tak zkusíme tail whip, akorát dopadnutí na jednu nohu. Ne. Protože já ještě jenom úplně tail whip, tak na jednu nohu zkusím. Ne. A můžu takhle? Před kamerou musíš. Takže tail whip? Nebo... Tail whip, takhle, a ne nebo divajzy, teďka nevím. Takže tail whip je na to. Ne, musíš tail whip. pravou nohou to přetočit. Zkus vyskočit a dát tam. To nejde. Takže máš S-ko, dobře. Takže dávej mi tam. Ještě máš kolik pokusů? Ještě máš jeden, mi zadáváš, nebo? Ne, ještě 5, ještě 2. Dobře, Já nevím, ale se to umím. Jeden. No. Takže zkoušíš po střední, no? Proč to fakt nejde? Počkej, něco jiného. Něco jiného. No, nejde nic. Sice bych měl dávat já, ale to nejde. No, nejde nic. Tak já zkusím ještě. Ne, chci tam dát něco, co umíš, co víš, že umíš. Tak třeba. No takže budu to brát jako, to ani není 180, tak 90 stupňů, ne? Nebo tak já dám 180. Protože nechci se mi dělat 90. Oj! No, když je to poslední trik. Vím, že toto není trik, anebo teda aspoň, teda neznám, ale prostě jenom pojedeš. Jak tam, to bylo moc rychlost. Dej mi jeden pokus. Ale už to je blbost, já tam dám. Zkus tady toto. Co to bylo? Takže vyskočit a takhle. No, prostě musíš vyskočit a... No, ne. Nebo aspoň zkus prostě ty řídítka. No, dobré. No. Je to nerozhodně, takže mi dej ještě nějak. Počkej, já jsem chtěl, jo. Tam bude to asi na místě. Myslím, že to
zkouší. A můžu si to držet uprostřed? Ne, to nevím, jestli to... Si se to v životě nevyužiju. Ne, já jsem si to přichytl. Takže mám brácha mě porazil s trikem, který... nevím, jak na to mohlo napadnout. Ještě jeden ti dám. Takže se stydím, no. Tak dejte pro bráchu like a odběr. Můžete se podívat na jeho kanál, teď vám to tady vyběhne dole. A Mám jedno video zatím. můžete aj mu dát like a odběr. Určitě aj mě. Ať nemám 4. No, a my se uvidíme až u dalšího videa. To zatím čas.